Oye, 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 To je jedno, kterou vezmu? To je jedno, to je jedno. Hlavně do správných barev. Už jsme to měli takové, co to dávali fakt jako zelenou do modré. To mě překvapilo. A teď papír odjede. Já tam pokazuju. Odjíždím s papírem. Už je to narovnat, ne? Bo to nevím, jak tak dělá. To zaveze. Ještě mi chybí jeden. Pozor, pozor, pozor. No jasně, no. Úplně. Peťo, bys to dala znovu? On to zavře úplně.